Takže třetí díl modelování telefonu. Dnešní epizoda bude o modelu nebo zaměřená na modelování fotoaparátu, která se skládá ze tří objektivů, LED diody a otvoru pro mikrofon. Začneme tím, že teda je potřeba si kromě uložení projektu jako další verze, tak je dobré si uvědomit, že na jaké straně v podstatě těch za to telefonů se fotoaparát nachází, protože někdy se stane, že to člověk neřeší a může to stranově poplést a pak v podstatě ten vytvořený model by nedával moc smysl. Takže ten fotoaparát se nachází teda zezadu v této části. Začneme tím, že budeme modelovat ten podložku vystouplou těch objektivů a tu začneme modelovat v příslušném pohledu. Tenhle ten vystouplý tvar budeme modelovat pomocí několika 2D vektorových tvarů, které potom modifikátorem potažení spojíme dohromady. Přepneme se do pohledu front, který je potřeba změnit na pohled back. My jsme na ten model koukali zezadu a příslušně podle toho upravit zase podkladový obrázek v nastavení viewportu. Takže ho posuneme doleva. Ještě to tady doladíme nějakou setinkou. Tak to by mohlo být ideální. No a teď tady vidíme teda, jak na to. Začneme 2D primitivem. Tady si trošku to pouklidím. A začneme tedy rectanglem a ten budeme chtít zase nějak jakoby zmenšit a aby nám korespondoval s tvarem toho podkladu, toho fotoaparátu. Bude to jakoby rozměrově čtverec. Zatím teda uvidíme, jestli pak z toho nevidíte spíš obdélník. A teď budem tam nastavovat nějaké hodnoty. A 27 na 28,5. To už jsem si nějak jako tak jako oskoušel, abych to tady nelovil. Mělo by to zlícovat s tou nejnižší nebo s tou nejužší částí, která bude vrchní. Pak samozřejmě je potřeba tomu zadat nějaký rádius. Tak a máme první tvar, který bude, z kterého bude tvořen ten výstupek toho fotoaparátu. Pojmenujeme si jako tvar 1, aby jsme se v tom pak vyznali, protože tam je důležité také pořadí těch vektorových tvarů, ze kterých se skládá ten tvar, který modelujeme, nebo ten fotoaparát v tomto případě. Tak a tvar 1 se takhle vystrčíme z nulové hodnoty do prostoru, aby jsme měli představu,
kde se nachází a z bočního pohledu si ho zrovnáme s tím výstupkem. Tak teď si ho skopíruju, pojmenuji si jako tvar 2. A mírně posunu blíž jako k tělu telefonu. A v podstatě ten tvar bude tvořen takhle několika různě velkými obdélníky, které se budou postupně zvětšovat a pak se postupně spojí v jeden. Takže tvar 2 trošku o milimetr v podstatě zvětšíme a drobně upravíme rádius. Takže v podstatě teďka budeme v tomhletom postupovat, že bude další se tvar 3, který bude rovněž o něco větší a s o něco větším poloměrem toho zaoblení. Kopíru si tedy zase tvar 1, udělám si z něj tvar 3. A opět zase zadávám nějaké hodnoty. Tady se ho dám tak jako rovnoměrně, aby to bylo rovnoměrně mezi sebou. Samozřejmě stačí podle oka, ale nemělo by tam být jakoby zbytečně větší mezera nebo menší mezi těmi tvary. Takže 29 x 31 x 8 rádius v tom třetím tvaru. Tady zkusíme jenom půl desetinky ubrat a možná to bude lepší. Jo, je to vždycky prostě ohledání nějakého optima. Tak a zase copy-paste a tvar čtvrtý a ten v podstatě už by se měl dotýkat nebo by měl být zapuštěn, co se týče bočního pohledu do těla telefonu. Jo, ten už by měl jako působit, že bude potom součástí toho těla. Takže 31, 33 a 9 poloměr. Takže víceméně by to mělo jako vypadat, že to sedí a lícuje a tak to jakoby je to v podstatě taková drátěná síť té podložky toho, té soustavy fotoaparátu. Tak. Teď vyberu všechny ty nově vzniklé tvary, které jsem definoval a použiju modifikátor loft, což je v podstatě jakoby potažení. Takže vložím si tam ten modifikátor loft a vyberu všechny tvary a přetáhnu je jako potomky. A už se mi to nějak jakoby zhmotnilo, ale je vidět, že je to takový jako hodně, dá se říct, low poly. Takže budu muset zadat tam nějaké větší hodnoty v tom loftu. Takže zase se to můžu nějak pojmenovat. Například podklad foto. A v záložce objekt u toho modifikátoru loft můžeme definovat jakoby rozlišení jednotlivých směrů toho tvarovacího modifikátoru. Jo, takže tady, když přidám hodnoty, tak se mi to krásně jakoby proloží, že jo, samozřejmě sítí polygonů a
Je to pěkně hladké. Tak ještě teďka vidím, že vůbec nebude škodit, když celý ten tvar, celý ten loft, celý ten podkladový, celou tu destičku, když posuneme nebo více zanoříme do těla telefonu a ono nám to pak bude pěkně lícovat s tím zaoblením toho levého horního rohu zad toho iPhoneu, což ta symetrie by tam měla být patrná. Tady ještě trošku zmenšuju ten poslední tvár. A vypadá to dobře. Další věc, tady ta hrana, která tam je jakoby ta jedna z hlavních, tak by neměla být samozřejmě úplně ostrá, ale měla by se povést zaoblit, což je tímto, takže end cap a 0,2 mm rádius, možná 0,1 bude stačit, takže ta hrana teďka není je zaoblená. No a nyní v podstatě už máme teda ten podklad hotový a teď začneme do toho tvaru jednak vyříznout nějaké otvory a za druhé pak jakoby je začneme plnit komponentami toho objektivu. Takže teď si teda nadefinuju se nějaký asi válce, kterými vyříznu do tohoto podkladového, do té destičky otvory, které budou korespondovat s tím rozložením těch fotoaparátů. Tak nezapomenem dát tomu objektu, který bude jako operant zase toho bulinovského proříznutí více segmentů po obvodu. A já jsem tady použil hodnotu 40 v tom videu, ale doporučuji používat 60, protože nebo 60 nebo klidně i víc, protože a když je třeba nějaký render detailu toho fotoaparátu, tak ta hodnota 40 není úplně ideální. Tak, teďka teda si chci udělat další jakoby kopie toho cylindru, tak použiju instanci. Ale tady teď z tohoto spodního fotoaparátu se zdá, že úplně stejně nejsou, stejně velký, takže možná je udělám normálně, jenom že si zduplikuju tady ten cylindr a zmenším. Takhle trošku se potáhnu a důležité je, aby ten fotoaparát nebo ten výřez toho fotoaparátu nepřesahoval přes hranu toho podkladu té destičky, takže já tomu půjdu takhle trošku naproti. A mě by to bylo jakoby rovnoměrně a nikde nic spolu nekolidovalo. To je asi přednější, než aby byl úplně všechno 100% v souladu s tím podkladovým obrázkem, který jakoby může mít určité nedostatky. Takže teď jsem udělal třetí cylindr a ten
jsem opět zase zarovnal s tím obrázkem. Další cylindr si vytvořím z toho třetího a ten bude menší, bude to jakoby otvor pro tu diodu. A poslední částí bude otvor pro mikrofon. Takže mám takovou soustavu válců a tu použiju jako operant pro Alt-G, si to můžu zgrupit, nebo respektive vložit do objektu NAL, nebo samozřejmě objekt NAL naleznu tady ve 3D primitivech a můžu je tam přetáhnout. Jo, takže jsem se to přejmenoval na výřezy foto a dám tam boolinovskou operaci a zkombinuju teda objekt podklad foto a výřezy foto. Je to zase podstatný, jakým způsobem je tam to pořadí. V jednom případě se odečítá od druhého a v druhém naopak samozřejmě, logicky. No a teď, když to mám správně, tak ono mi to zmizí. V určité části, kdy se teda prolnou ty objekty, tak mi to prořízne dovnitř. Teď ještě zvažuju jednu věc. Teď jsem to převedl na nebo chtěl jsem to přes na polygony, ale lepší bylo ještě u toho podklad foto, u toho potažení zadat také uzavřený uzávěr nebo zaoblený. Ty vnitřky tam jsou důležité, protože třeba v té diodě to bude vidět, že tam je nějaká že to má být jakoby prořízlý tvar, nikoli jenom díra do tenké slupky. Tak teď jak koukám na ten obrázek, tak mám chuť sjednotit ty výřezy těch fotoaparátů na jednu hodnotu. Myslím, že tím nic neskazíme. Tak, 6, 6, 6, 6, 1. Další postup bude teda teďka, že budeme vrstvit v podstatě do těch otvorů těch fotoaparátů, tak budeme vrstvit určité části a začneme objektem tube a tím uděláme jakoby tu obruč kovovou toho fotoaparátu. Rámeček toho objektivu. Tak a opět si přepnem to správné roviny, což je Z+, a jdeme zmenšovat. 5, 6 zkusíme a hloubku toho té trubky děláme 2 mm, to jsou takové ty počáteční pokusné rozměry, jenom aby se nám to zmenšilo do nějaké přijatelného měřítka. Tak a vidíte, zase tady je rotation segment 40 a zde bych doporučoval opět
dát hodnotu větší. Tak, tady dáme zaoblení, takže jakoby vršek a spodek toho, té trubky je možné mu definovat nějaké zaoblení, což teď se nám povedlo. Aby to byl takový jako příjemně hladký rámeček fotoaparátu, možná je trošku menší, bude lepší. Tak teďka už využiju tu instanci, protože díry mám stejně velký a tyhle ty rámečky, teda pomocí instance, to znamená, že mám vybrat nějaký objekt a když máš ten modifikátor instance, tak se mi automaticky vytvoří instance z toho naposledy vybraného. Takže zase to nějak zarovnám. Co možná nejpřesněji s těmi otvory a samozřejmě je lepší, když bude ten rámeček větší, než kdyby tam byla nějaká mezera. Takže ještě další věc, která bude taky stejná jako ty, jako ten rámeček, tak bude sklíčko. A pak udělám instanci teprve z toho, když to bude hotový. Takže se nastavím 4095 a 0,5. milimetrů sklíčko. To sklíčko, když bude oždíbec menší, ono by tak mělo být, než je ten rámeček, tak to bude správně. Musím si samozřejmě zvětšit segmentaci toho cylindru, což najdeme v Object a zase to může být jako víc než 40. A tady může být úplně jiné patrnou linky, radius. Tak, takže takhle to vypadá docela dobře. Takže v renderu je vidět, že tam je prostě předěl toho sklíčka a té obruče, což je správně, jak výrobně to tak funguje. Aby jsme se v tom trošku vyznali při práci s tím fotoaparátem, tak si uděláme zase nějaký zástupný materiál. Takže uděláme si nyní zelený kov, což bude v podstatě takový lesklý materiál toho, potom teda, až samozřejmě finálně nastavíme, tak to bude lesklý materiál obruče toho fotoaparátu nebo té jednotlivé čočky. Další si uděláme materiál sklo. Ten bude jednoduchý.
Máme tady preset glass, že to tam necháme a v podstatě ten už bude dost finální, jakoby. Teď si to zgrupím, ty dvě věci, a udělám, teď teprve začnu pracovat s tou instancí. Objektiv pouzdro si to pojmenuju. A nyní z toho udělám teda tu instanci. Takže jedna. Napasuju teda ten obrázek, ale s tím, že aby mi to jakoby rovnoměrně tam bylo rozmístěné, takže mělo by to prostě vždycky jít naproti tomu vizuálu zejména, ne tomu podkladovému obrázku, který je jenom vodítkem. Tak, takhle to vypadá dobře. Teď teda začneme tvořit vnitřky těch fotoaparátů, které budou složeny z několika částí, takových jako v podstatě taky bude to v podstatě taková jako dutá trubka, v tom vsazený taky taková nějaký dutý konický objekt a pak v tom je vsazená čočka. Ty fotoaparáty se liší, ty vnitřky, minimálně velikost těch čoček v tom, že každý z těch tří fotoaparátů má jinou ohniskovou vzdálenost a tudíž jakoby průměr té vstupní čočky je u každého toho fotoaparátu jiný. Začneme objektem tube a nemusíme tvořit nový, použijem, vlezeme do toho pouzdra a ten si skopírujeme. Uděláme si materiál tmavý, ten budeme používat na všechny takové ty pomocné věci, jako vnitřky konektorů a právě segmenty objektivu. Stáhneme tomu hodně odrazivost, aby to příliš na sebe neupozorňovalo, bude takový prostě matný plast, řekněme. Tady použiju to na tu trubku a umažu ten původní materiál a samozřejmě u té trubky musím změnit nějakou hodnotu rádiusu a podobně, abych to viděl. Takže vnitřní rádius zmenším. Tak deaktivuji si sklíčko, aby mě to nemátlo a teď teda budu vyplňovat ten objektiv. Tady není na místě pracovat se zaoblením, jo, tyhle ty vnitřní segmenty, to už je tak malý, že tam a bude to jako, bude vidět ta čočka, tyhle ty segmenty tam budou jenom takový jako světelný dokres, že tam nějaký členění je, ale nebudou úplně vidět. Tak teď teda udělám to, že si ho skopíruju zase a dám mu jiný materiál, abych se v tom vyznal, tak ten bude, už v něm bude zasazená ta optická, jakoby, ten optický člen v podobě čočky.
teď budu chtít udělat to, že tahle ta část tohohle toho vnitřního cylindru bude konicky se svažující jako ještě ku té čočce. Takže si převedu na polygonální tvar tu trubku a použiju v režimu hran smyčku z hran a vyberu takhle ten vnitřní segment. Jo? A takhle si to vtáhnu dovnitř. A v tomhletom prostředku v podstatě už by měl být vsazený čočka toho fotoaparátu. A čočku uděláme z primitiva Oil Tank, který při vhodném nastavení může obstojně suplovat může suplovat jako čočku. Teď jsem si to zarovnal s vnitřním segmentem pomocí toho, že to vložil jsem to jako potomka a dal jsem mu nulové koordinační souřadnice. A teď je potřeba ještě doupravit rádius a výšku toho oil tanku tak, aby to působilo jako přirozeně, jako nebylo to moc vypouklé a nebylo to nějaké hranaté, aby to působilo jako čočka. Jo, na přílišnou vypouklost pozor. Může se stát, že by vám to taky mohlo kolidovat s tím sklíčkem. Tak na to si dejte. Tady tam, které mám teď jako zmizelé, ale je tam. Tak udělám si materiál objektiv, který potom bude vypadat jako opticky nějaký člen s interferenční vrstvou. A no, teď v tuhle chvíli to jedno, dám tomu nějakou prostě barvu, kterou potom změním. Teď si to pojmenuji, ty segmenty toho objektivu, abych se v tom vyznal, protože pak, když tam budu mít někde tube 27, tak se v tom nevyzná nikdo. Takže aspoň ať to koresponduje s tím tělesem nebo s tou částí telefonu nebo modelu, s kterou to má. Teď jsem dal ten tmavý materiál ještě na ten vnitřní segment. Teď to zase zgrupím a použiju to jako vnitřní segment nebo objektiv. Můžu se opomenout podle ohniskové vzdálenosti a tenhle ten horní širokouhlý je 26, takže proč ne? Takže si to srovnám s tím s tím rámečkem. Toto je tenhle ten veprostřed, je objektiv širokouhlý s ohniskovou vzdáleností 13, takže tady by ta čočka měla být nejširší.
tak tomu půjdu naproti trošku i tím těma segmentama, takže tu vnější, ten vnější vnitřní část jsem teďka zvětšil a tohleto pomocí hran a výběru této smyčky ji zvětším. Tak a v posledním kroku teda zvětším ten samotný tu samotnou čočku, která je v podstatě oil tank. No a obdobným způsobem udělám i čočku třetí. Takže ten třetí skopíruju. A ten by měl být zase pro změnu nejmenší. Ten je tedy 52, takže ta čočka, jakože je takový jako teleobjektiv, no portrétní objektiv, a ta čočka bude v tomto případě nejmenší. Teďka teda přenastavuju tu čočku. Zapneme sklíčka, takže už nám to teďka přikrylo a fotoaparáty jsou tímto, krom nastavení textur, tak jsou hotové a budeme pokračovat v dalších částech, a to je LED dioda a mikrofon. Takže nyní si uděláme teda tu LED diodu. Ta v podstatě bude otvor přikrytý nějakým zase cylindrem s mírným zaoblením a vevnitř bude další nějaká jakoby destička, na které bude potom textura té samotné diody. Nemusíme složitě vytvářet nový cylindr, najdeme si v hierarchii těch výřezů ten cylindr, který jsme použili na výřez právě té LED diody, a ten si skopíruju. Tak, udělám si z něj jenom takovou placičku a tu zanořím dovnitř toho otvoru s tím, že si udělám zase další zástupný materiál, který bude LED dioda nebo dioda. Zase můžeme mu dát nějakou barvu ještě taky, ať se to zase odliší. A aplikuju na tom, a tohle to bude, rovnou si to pojmenuju, a dioda textura. Zase si to můžu skopírovat a pojmenuji to jako dioda sklo. Udělám to trošku menší, aby stejně jako u toho sklíčka toho fotoaparátu tam bylo vidět, že prostě je to tam jako vsazené, že to úplně nesplývá. A stejně tak tomu můžu dát nepatrný nějaký
nějaké zaoblení. Tak. Možná ještě trošičku přidám. Tak, tohle to vypadá dobře. A dám tam materiál sklo. Vypadá bez nějakých problémů, když jsem to vyrenderoval nahoře tou klapkou pro spuštění renderingu. Poslední, co mi zbývá teda v tom fotoaparátu, je mikrofon. A mřížku si uděláme klonovacím nástrojem, to je taková šikovná věc v cinemě. A uděláme si takovou jako minitičku, malý, hodně tenký cylindr, a ten potom pomocí toho klonovacího nástroje budeme pravidelně rozmisťovat. Takže dám si takovéhle hodnoty 0,05, 3, 4, 8. Je to opravdu jako malý pidi věc. A použiju tady nástroj Cloner. V případě, že byste měli nějakou starší cinemu než 21, tak se to nachází tady v modulu MoGraph, ten Cloner, a od 21 se nachází tady v tom hlavním menu. MoGraph je nástroj, kterým se dá dělat opravdu leccos od statického rozmístění všemožných věcí až po různé pohybové variace, protože to MoGraph je jakoby motion graphic, takže je to v podstatě vstupní brána do pohyblivé grafiky, tenhle ten modul. Tak teďka teda máme nastavení toho klonu takové, že se vždycky definuje nějaký směr, kterým se to distribuuje, a vzdálenost a počet. Takže my máme zaplý, že x 0,2, počet 12 nebo 15 a máme si nějaké 45 natočení. A teď potřebuji samozřejmě ještě o 90 stupňů, aby to byla mřížka, nejenom proužky, tak potřebuji ještě identický tvar, a ten bude mít samozřejmě o 90 stupňů nebo 180 stupňů bude jinak natočen, takže takhle mi vznikne nějaká mřížka a oba tyto tvary zasunu do té podložky, aby mi to koukalo jenom. Může být taky tím tvojím materiálem. A tím máme teda tuhle tu zadní část hotovou a my si ještě teda přesuneme, aby jsme byli u těch opticko-zvukových částí, aby jsme byli kompletní. Tak si ještě uděláme front kameru a obrovným způsobem také mřížku sluchátka. Tak rovnou si můžu skopírovat tu mřížku, kterou jsem teď tvořil, když už to máme jakoby v ruce, když to tak řeknu. A použijeme ji na to sluchátko.
točíme si to o těch 90, o těch 45, protože tady v tomhle případě bude víc žádoucí, když bude rovně, než tak, sluchátko a tam v tomto případě se obávám, že ta instance mi bude spíše zlobit, takže tam jí, až ti to tam nějak hodně umístím, tak tam ji budu muset zrušit. Tak když se to vyndám, abych věděl, co se jakoby děje s tím nastavováním toho klonu, protože když to vložím do toho těla, do té šachty toho sluchátka, tak mě to bude to mnohem matoucí. Takže já tady můžu zvyšovat samozřejmě počet těch segmentů, abych na šířku obsáhl celou to sluchátko. Tak teď jsem zvýšil hodnoty tak, že už to docela skoro by to obsáhlo celé to sluchátko, ale ještě to není ono. Ještě mi tam část zbývá. Musím si dát pozor, abych se nedostal do nějaké takové hodnoty, že by mi to koukalo krz telefon. Ale teďka vidím, že už moc mnoho nechybí, takže tady přidám ještě v tom klonru pár opakování a mohlo by to fungovat. Menším si ještě tu segmentaci té tyčky, protože tady těch objektů je skutečně hodně, i když měly by to být instance, takže by to nemělo být zase tak datově náročné, ale ačkoliv MoGraph pracuje s instancemi, tak při větším počtu a ne úplně třeba silném počítači to vždycky jako může působovat výkonnostní potíže. Ještě zvětším výšku těch tyček, aby mi to teda prošlo přes celý nebo zaplnilo celý ten otvor toho sluchátka. A já se to takhle ještě posunu. A takhle myslím, že to je dobrý. No a fotoaparát, ten se nachází vedle sluchátka a zase ho nějakým způsobem vyříznem, bude to takový zase jako kruhový otvor, vyřízlý v tom výkusu toho displeje, do kterého potom vložíme zase oil tank a který bude dělat takový čočku. Takže teď si definuju kouli, kteráž to vyřízne otvor pro tu FaceTime kameru. Tak já tady mám nastavený pohled jakoby zezadu, ale to nevadí. A ten fotoaparát je, co se týče horizontálně, je v ose toho sluchátka. On tady nebude asi vidět v těch náhledových renderech, ale je prostě, když se koukáme zepředu na ten telefon, tak je vedle napravo od sluchátka. FaceTime výřez a tenhle ten, pro tu kuličku, tenhle ten operant zase použijeme do hierarchie toho těla ořez. Tak. A posuneme
Tak koukám, že to mám celou dobu opřes a má to být ořez. Takže a posuneme a tak zvětšíme trošku segmentaci, nebo dvojnásobíme segmentaci. Tak. Teď jsem tam našel nějakou notu, že tam v rohu jsem měl nějakou takovou chybku, tak na to pozor a dal jsem tam zase ten tmavý materiál. No a teď si najdu hierarchii zase nějaký ten oil tank v podobě objektivu a skopíruju si ho. A napozicuju si ho do toho otvoru, který jsem si právě vyřízl. Vidíme, že ten objektiv nebo ta čočka je zvětšině velká, takže zase zmenšíme jak pomocí poloměru, tak pomocí výšky. Je to opravdu skutečně taková mini pětičočka. A posuneme ještě dopředu, aby na nás takhle pěkně koukala. No a poslední věc je, že musíme tu ten otvor té přední kamery něčím překrýt ještě, aby to nebyla díra, ale sklíčko zase uděláme z nějakého cylindru. Tak poloměr stejný jako je ta koule nebo podobný, výška bude zase taky o dost menší a můžeme si to buď otočit nebo zase přepnout do té správné roviny. Výška toho sklíčka bude určitě o dost menší, segmentů víc a výška bude nepatrná. A tady v tomhle případě nemusíme si hrát na nějaký škvíry, tady by to mělo jako zaplnit to tělo, těleso nebo nebudeme tady v tomhle případě hrát na to, aby tam byl nějaká jakoby mezera mezi hranou, to je od toho otvoru a tím sklíčkem. Tady v tomhle případě čím to bude přesnější a bez hrany, tím lepší. Jo, můžeme se takhle přiblížit z pohledu z vrchu nebo z boku a takhle to vypadá dobře, takže to pojmenuju.
tak. Tak ještě si dám tady na ty na to destičku ten zástupný materiál, když on bude trošku jiný potom ve finále. A udělám si trošku pořádek v tom objektovém okně, protože už tam těch položek je docela dost a pak v rámci nějaké produktivnosti nebo produktivity práce je to nezbytné v tom trošku udržovat nějaký smysl a pořádek. Jména, hierarchie pomocí složek. Teď jsem si ty mřížky a celý ten všechny segmenty toho fotoaparátu jsem si grupil. Jo, můžu, že to potom, když to mám v nějakých logických celcích zgrupené nebo utříbené, tak můžu vypínat a zapínat jednotlivé moduly. Takže tím to mám teda všechno a v další části se bude modelovat konektor spodní a reproduktory.